Dámy a pánové, vítejte u další hry na tomto kanále. Dneska se podíváme na předběžný přístup předběžného přístupu ze hry Farmer's Life. V téhle hře se staneme starým nerudným dětkem a budeme se starat o naší farmu, opravovat naše stroje, budeme se potácet cestou z hospody, no a tak nějak pokusíme se i tohle všechno přežít. Kdysi dávno jsem hrál nějakou preview verzi na chvilku, ale dneska se podíváme kompletně na plnou early access, neplnou vlastně verzi hry. Dáme si spolu hru, ale kompletně od začátku. Tutoriál si necháme zapnutý, protože si vůbec nepamatuju, co jsem tady vlastně dělal. A máme tady možnost zapnout si Old Age, což znamená, že nebudeme žít věčně. Pokud budeme zlej, tak pravděpodobně budeme mít o to kratší náš život. Dostaneme na hubu a tak podobně. Takže radši tohle z toho si teď zapínat nebudeme a jdeme rovnou do nové hry. Oh, jo, on takhle mluví tady vlastně v téhle hře, na to jsem úplně zapomněl. Oh, proč je to sluníčko tak jasný, mě úplně jasně, hangover máme. Ach jo, to byla zase noc. Oh, vážení, no jo, vypadá to, že na téhle farmě jsme celý sami, ale co jsem viděl, budeme mít na ty zaměstnance a takovýhle věci, uvidíme, kam až se dostaneme. Otče, matko, vy jste mě opustili, ach jo. Rozumíte mu někdo? Ještě, že máme tady titulky, ok. Jasně, farma je absolutně v hrozném stavu, budeme tohle všechno muset opravit. Čekajte toho traktoru, co jste tam viděli. Ach jo, tohle to mě chce, abych, to já chci umřít tady z toho. Ne, prosím, ne, tohle by byla hodně krátká hra. Dáme to dohromady, pašíka máme v ložnici, výborně, takže já myslím, že už dneska se nám blízká na lepší zisky asi. Tak, ok, máme aspoň hezký počasí, takže hej, začneme pracovat. Tohle jste, pokud si pamatuju, je latrína, kadí bouda, na který začneme pracovat jako jedna z prvních věcí. A nebo nebudeme pracovat dneska? Ne, budeme pracovat dneska, já bych se do toho rovnou pustil. celé já, ta hra mě normálně zná, to není normálně. Fuj. Tak jo, jdeme, prosím, už to přeskoč. Sešli mi nějaký znamení, že bychom měli pracovat, ne? Nevypadá to na znamení, prostě se jenom rozhodneme a jdeme do toho. Tak jo, vítej ve hře Farmer's Life. Ok, tohle z toho necháme, jasně, budeme se moc tady rozhlídnout. Ukáž, tohle je teda náš bejvák, tamhle máme nějakou stodolu a takovýhle věci, tady máme naší, tyhle jabka budeme moc jíst, pokud se nepletu, tady máme teda nějaký i materiály, plechařinu a takovýhle věci, budeme opravovat tamhle střechu po tom, co tady. To vám vlastně nebudu spoilerovat teďko, ale budeme všechno muset tady dát do pucu. Tak ukáž, můžeme jít. Oh. OK, tak v téhle hře máme nějaký důvod, aby jsme se plížili. Možná budeme chytat prasata, co já vím. Vím, že tady jsou i divočáci, který vám budou žrát na poli úrodu a takovýhle věci. A tomu my se budeme chtít samozřejmě vyhnout. Tak, můžeme za to srdce vykérovaný tady, to si dělá srandu, takový pěkný tetování. OK, tohle to prase mi nikdo nevezme. Tak ukáž, máme tady Z-ko, jo, nějaká speciální. No, kde mám to Z-ko? Já nic nevidím. A, tamhle, ok, tak jo, můžeme se podívat. Takže, ukáž, co ty po mně chceš? Nějaký styx? Ty chceš, abych sebral nějaký klacky? Kde mám vzít klacky, čověče? Jdeme se podívat. Aha, prase, jasně nám pomůže. Tady, jasný, naše první pole, musíme ho dát dokupy. Tak jo, tohle z toho, jdeme to sebrat. Ečkem to vypadá teda. Pokud se nepletu, měli bychom tu mít nějaký inventář. A jasně, máme ho tady. Můžeme teda pobrat 54 kilo, docela silák, ok, na to, jaká to byla troska, co jsme viděli na té posteli. Tak jo, uklidíme to tady. A naše první pole si dáme do pucu. Nádhera, políčko je uklizený. Tak co čumíku, co budeme dělat dál, pomocníku můj? Jdeme za ním, on nám pěkne. A jo, Fluffy, to je jeho jméno, ok, koukej mi najít něco k jídlu. Tak jo, jdeme jíst jako první jabka. A Fko? Kde máme, o, dole máme ukazatel, výborně, jabko koukám, že nás docela zasytí, tak ukáž, 4, 5 jablek a hned je líp, máme tady nějakou, doufám, že to je voda jenom, prosím, je to voda, já si nejsem jistý, ok, tohle zase bereme, inventáři, voda, výborně, tak, jak já tohle z toho můžu, zkusíme to vybavit, dáme to sem, axolotlí, nevím, jak tohle z toho funguje, neřvi, a tady s tím, já jsem sem vyndal teď tu vodu takhle zabalenou v pytle, už se do ní nedostanu. Prase, prosím. Ne, máme možnost ho nakopnout. Nebudu kopat do tohohle prasete. Ale potřebuji se dostat sem do tohohle. On mě to teďko nenechá. Jo, restartoval jsem nám hru, protože to vůbec nějak nešlo se mi dostat do tohohle baglu. Jdeme zpátky teda pít tady vodu. No a když si to náhodou vezmu do inventáře, tak už jsem aspoň přišel na to, že pravým kliknutím budeme si moct vybrat možnost skonzumovat. A tady v té ruce já myslím, že nic nemám. To jabko už tam nemám, nevím, proč tam je. Tak jako tak, bereme tohle. No, pojď sem, jdeme se napít. Krása, zahnali jsme hlad i žízeň.
Tak ukáž, můžeme, jasně vím, to už jsme ukazovali, že si můžeme tady nějak to interaktovat se zvířatama, ale jediná možnost, co tu mám, taky kiknout, a to já opravdu nechci kiknout. Možná tady máme ty naše nový zvířata, jdeme se podívat tady, pojď sem, open. Oh, jasný, nazdar koni, tady s tím, to bude náš první traktor, tady s tím povoříme celý pole, tak pojď sem. Jdeme teda s tebou. A nejsi hladovej, což je super, můžeme tě vzít ven, takže pojď sem, bereme tě ven. Tak, pojď sem ty stará čarodějnice, ne takový pěkný kůň, pojď sem, pojď. A vít, taky. A teďko by mě teda měl sledovat, hádám. Ale chvilku mu to trvá, ale výborně, teďko ho vedeme, nevidím teda žádný lano, ale to je jedno, okej, okay, stop lídeň, necháme koně teďko tady, ak si dělá, co chce. A nemůže si dělat, co chce, máme koně hned zaměstnat, tak čověče, pojď. Jdeme najít pluh. A kde najdu takovejhle pluh? Já myslím, že pašík tady by, OK, tak pojď sem. Jdeme se podívat do týhle z té stodoly. Jo, už jdu prase. A máme tady pluh. Dej se mnou koni, dej se mnou. Connect horse, jasný? No, dámy a pánové, náš první traktor a pluh je hotovej. Tak jo, jedem. Ukaž, máme tady několik možností. Můžeme teda začít plužit, finishovat. A jenom, jasně, opustit tohle z toho. Tak jo, nebudeme, jdeme za tím koní, jdeme tam na to naše pole, který jsme si teďko uklidili. Můžu dát shift, má nějaký nitro, turbo, nic takového nemá. Tak, pomaličku tam dojdeme. Prase si dalo šlofíka teďko, dám, jasně, dej si šlofíka, proč ne. Tohle z toho vypadá v různém stavu, ale tady to budeme muset uklidit. A už se těším, až tady ten traktor bude opravený a budeme s ním tady jezdit. Tak jo, tak ukáž, připravíme si Ečko. A začneme plužit hned, jak to půjde. Uvidíme, jak dlouho tohle to budeme dělat, jak velký to má zápřah, kde to má vlastně, a tady vzadu. Tak jo. Start plowing. A už, nádherný. Tohle půjde jako víno vážení. Tohle to pole, vypadá to na 5 řádků, tak pojď sem, možná malinko víc ke kraji tady půjdem. Tak, levým kolem v brázdě budeme jezdit. OK, zase ukáž, otočíš to. Uvidíme, jak bude schopný se otáčet. Co tím třovím, projdeš? Projdeš, ale řeknu vám teda, raid má strašně hrozný. Vůbec jsem nechce otečet, asi jsem si měl trošku víc najet s ním. Umíš dát zpátečku koni? Nejsem si jistý. A pojedeme teďko, tak pojď. Z téhle z té strany měli bychom asi jet z druhé strany, co? Tím levým kolem v brázdě pořád, ale já myslím, že to zvládnem. Tak, ukáž, jdeme. Tý kolo v brázdě teďko, krásný, krásně to jede. Máme tady nějaký progres? Oh, nahoře nám to ukazuje progres, výborně, 32%. Tak tady potom jsem zvědavý, jak tohle bude fungovat. OK, koni tady, ale s tebou se otočit, my by se možná mohli udělat jinou věc. A to je odpojit a zapojit, že jo? Ale ne, OK, ono se pěkně dá. Když nedržíte šipku dopředu a jenom aby zatáčel, tak on automaticky i jde k tomu, což je super. A je schopný otočit se teda na opravdu malinkou kousku. A já vím, já už to vidím. Vy mi zase budete říkat, to si neměl vůbec dělat takhle, měl si vždycky udělat kolečko a jet jenom z jedné strany s tímhletským pluhem, protože to vypadá opravdu hrozně, vždycky ty dvě hromádky u sebe. Ale nevadí, 94% máme, OK, budeme muset ještě tady koukat malinko hrábnout do téhle z té zeleně. Tak doufám, že tohle je poslední, co tady musíme udělat. A tamhle na kraji ještě a měli bychom to mít asi hotový. Tak počkej, koni, nechtěl jsem si zacouvat, no jo, tak my si asi nezacouváme tady s tím koněm. Tak pojď, ukáž. Vládneme tady ten kousek, 96%, fajn. Necháme to být, tamhle přejedeme tenhle ten kus a tohle z toho bychom měli mít hotový všechno. Tak oni, pojď, dělej, to zvládneš, otočit se tak, jak to nemusíme tady celý obíhat. Výborný. A uděláme tady zbytek. A je to, výborně. Tak jo, jdeme to ukončit, takže Fko, stop blowing, finish. Nádhera. Já teď jsem unavený. Měli bychom si malinko lehnout, protože jsme unavený, ale on mi říkal něco i o tom plevelu, abych se ho zbavil, nevím teď, který plevel myslel kde. Možná tamhle to velký? Tohle z toho je to možný. Nejsem si jistý, nemáme žádnou takovouhle možnost. Tak pašíku, počkej, jdeme tady samozřejmě pomoct koněvi ještě. Koně, já bych chtěl, aby Connect Horse, výborně, tak. Ne, já jsem omylem nakop, koni pojď sem, ach jo, starý hnusný farmář. No jdeme, pojď koni, pojď, jdeme tě dát zpátky domů. Naštěstí není hladovej, práci má udělanou, dostal nakopanou, no za to, výborně. Chudáku. No tak pojď, dáme tě zpátky do stáje, anebo ho necháme venku? Já se bojím, aby nám neutek vážení, dáme ho zpátky, pojď, ustájíme tě. Co budeš potřebovat, absolutně netuším. A jak to teda s tebou tady uděláme, no pojď, Hošane, pojď, ty nechceš?
Ta bleeding, okej, zkusíme to ještě jednou, malinko, přemluvit ho. Pojď, výborně. A jdeme teď zavřít dveře. Nádhera. A kůň je doma. Necháme mu otevřený dveře samozřejmě, ale necháme to tady otevřený, jak tam dostane čerstvý vzduch. Můžeme otevřít tyhle okenice? Nemůžeme, škoda, zevnitř možná, je to jedno. Vážení, jdeme spát. Co teďko po mně, aby jsme šli spát, dole nám to ukazuje, že energie máme málo, takže hurá asi. No kudy mám jít spát? No, tudy, že jo? Ne, přece. Enter your home, já bych jako šel rád domů. A výborně, už mě to nechce. Dobrý, už mě to nechá. A máme tady hodiny, můžeme se tady podívat. Máme akorát přesně poledne, takže to pravděpodobně bude potom i střídání dne a noci. Nevím, jestli to bude třeba jenom tím, když půjdeme spát. A máme tady kamna, spíme na kamnech jako Honza. Nespíme na kamnech. Máme tady teda pěknou kuchyň, OK, budeme se muset starat o to. Možná budeme i vařit tady, co já vím, co všechno tady bude v téhle hře. A jdeme, tak pojď Fluffy. Pojď Fluffyku. On si zavolá i Fluffyka, přece nebudeme spát sami, to je jasný. Tak, je přece poledne, musíme si dát siestičku. Tak jo, jdeme. A jak dlouho? A jak já tady změním čas? Nevidím nikde, kde bych mohl změnit čas. Čipkama, asi vůbec nic takovýhleho. Fňomačkám, taky to nefunguje. Tak jo, dáme si jenom na hodinku, takhle šlofíka. To už je zase druhý den ráno, my jsme někde skončili. Okej, to byla zase noc. Nevidím ani domů, netrefím domů. Ale ještě, že máme Fluffyka, ten nám ukáže cestu. Nebože, on je nalitej. Tady s kým řídit, tohle to vůbec nejde. Tak kde si Fluffyku, oba dva, všichni tři, jdeme tudy, jedu polem křížem prážem. No, ještě, že tohle to není lesní cesta, bacha, plot tady máme. A doufám, že tohle to nebude daleko, vážení mi blbě z toho. Máme tady obchod, sell your tools. Okej, jdeme něco prodat. Trefíme se do dveří. Ok, ještě, že chodíme trošku líp. Nazdar, tobě to dneska sluší. Tak ukáž, jdeme si s tebou pokecat. A co já ti tady? Gift. Cože? Dáreček, liší, kožíček. Nechci. Vidíme tady teda. Vypadá to, že jak s ní budeme jednat, tak podle toho i budu mít s náma nálegíčku. Takže, no, za kým jdem obchodovat, nebudem dělat nic extra. A máme tady celý tutoriál. Nice, celý obchod, tady nějaká pila bude, v kuchyni se bude určitě vařit, budeme i lovit, koukám, rybařit, destilérka, výborně, starat se o zvířata, o dřevo, obchodovat, okej, teď to číst ale nebudeme. Tak ukáž, Sofie, ono mi to řeklo, že mám prodat svoje nástroje. Já nechci prodat ale svoje nástroje, okej, ale zkusíme to. Tak dáme to sem a dáme to sem. Tak teď jsem trošku zmatený, ona mi říká, že ona tohle z toho nechce, ale mě to říká, ať tahám věci, tak jo, tak možná si spíš nakoupíme tady, já už mám docela dost nakoupíno, ale já nemám žádný peníze, tak já nevím, co budu tady dělat, za 50 a za 40, jo, pivko a vodka, zkusíme vodku, zkusíme pivo, nemáme, protože nemáme peníze, a tohle, co bych s tím asi měla dělat, si myslíš, no ona mi to nenechá, abych jí to prodal. Tak já nevím, co to po mně chce. Tak jo, sell your tools, možná někde jinde budem prodávat. A tady tomu obchodníkovi, tady je celý tržíšky, já se omlouvám, já jsem hrozně nalitej. Tak jdeme se podívat semhle. Takže, nazdar, Johnny, ukáž, ty to ode mě koupíš, vík, prodáváš tady něco? Neprodává vůbec nic, ale tohle vezme 75, ty sekeru, výborně. No a jdeme koupit alkohol, ne, prosím, doufám, že já budu mít volbu, jak se o tenhle ten charakter starat. Vybral bych si totiž trošku jiný způsob. Tak, ukáž, dáme si tady. Jasně, dáme si vodku, já myslím, že to je docela rozumný. A dáme si dvě. Pivo nepotřebujem. Tak jo, díky holka, díky. Tak, Fluffyku, půjde domů. Ještě, že má... Už nemáme. Okej, Fluffyk. Fluffyku. A tamhle je tank. Oh my god, tak se zvědavý, co tady v týře všechno bude. Ale dobře. Tak jo, jdeme. Fluffyku, veď. Vypadá to, že já jsem mezi tím při obchodování vystřízlivěl, už se mi jede hned líp, tak super, aspoň že tak, no a Fluffyku šlápni na to, jedeme rychle. Tak jo, už jsme skoro doma, taky přemýšlel nad tím, že teda začneme krást kuřata, aby jsme vůbec přejeli, naštěstí můžeme prej i rybařit, ale Fluffyka neprodám nikdy, i kdybych měl vyhladovět, no a prej si někdy přeje, aby celá tato farma šla do pekel. Tak uvidíme. Kuřátka. Máme tady teda jednoho kohouta, druhý kohouta, slepice nějaký. Doufám, že to taky máme slepice, ale myslím, že jo. Tak ukáž. Oho, ne, ještě, že jsme doma, vypadá to, že jdeme zase pít. Můžeme chytit slepici. Pojď sem, slípko, pojď sem! No, pojď sem ke mně, jaký nemůžu chytit. Ale o, můžeme. Výborně. Tak a jdeme domů. Fluffyku. Máme si naspít ze studny, jo? Okej, jdeme se napít ze studny. Kuře mi pravděpodobně uteklo.
Tak, jak jsme na tom tady? Drink from the well máme, ok, jsme plno. A teďko tak, ukáž, máme nějaký jídlo vůbec ve storage? Máme tu kuřata naštěstí, takže to je v pořádku, to je v pohodě, tam si nějaký jídlo získáme. A zajímalo by mě, kde se bude teda rybařit. Viděli jsme nějakou řeku, pravděpodobně nějakou najdeme. Tak, ukáž, máme tady hodiny teda. Tady teda tma jako v pekle. Nemůže se tady nějak rozsvítit vypínač, tady asi není elektřina. Svíčky nebo něco takového. Máme tady vodu, což je super. Já myslím, že my se vystačíme, ale teďko ze studnou asi. A nějaký storage s jídlem, absolutně nevím, kde by to mělo být. Tady možná, nemáme nic, tady. Co je tady, další dva, tady je dva storage s jídlem. Tak výborně, máme tři sendviče a jeden chleba. No a to ani nechci vidět, jak dlouho to tady bylo. Tak ukáž, jdeme si vzít jeden akorát. Takhle, výborně, jeden. A jdeme skonzumovat. OK, ten nám dá docela dost. A tohle se stačí takhle na půl, no nemáme ani hlad, ani nejsme přejezený, to bude fajn. A už jsem splnil úkol, ale ona možná hra po mně chce, ak sníme všechno, tak jo. Jdeme sníst celý chleba. No a jdeme se natáhnout, jdeme spát. Tohle to byl zase den. Já se randuju, tak před chvilkou jsem šel spát a bylo odpoledne a teďka už je zase jakoby druhý den ráno nebo dokonce i večer. Absolutně nevím, co se děje, ale musíme trošku tady přes toho, musíme se o ní začít trošku líp starat. Tak, jdeme spát. Klafy, pojď sem. Jdeme spát jednu hodinu. OK. Ajaj, tohle to nevěstí nic dobrýho, taková dobouřka. Už nám hosí střecha. No, on taky si přál teďko, že jo? Ach tajho, že si přeje, aby to šlo k čertu. No, co to k čertu? No, když si chtěl, jak to jde k čertu, no tak to jde. O, ne, my máme nějaký krávy, oni uhoří zaživa, to ne. Jdeme, zase na litry, podívej na ní, co to je za, tohle je hrozný. Tak jdeme rychle dovnitř, tam máme teda nějaký ty krávy. O, nejsem si jistý, máme tu nějaký krávy, tady, ok, žádná kráva není. Jediná kráva jsem tady já, co máme tohle z toho, sudy. Myslel sudy jako krávy? Je to možný, já se v něm nevyznám, já ho neznám, ale jdeme pryč. A jdeme ještě tady do stodoly, máme tady to koně. A pojď koně, pojď, o, máme tamhle krávu. Pojď, dobrý. Krávo, utíkej, ona nám hoří. A kům je v pořádku, výborně, ok, tak jo. Ta slepice, jak ji uhasíme? Kýbl, s vodou, pojď sem, můžu tě vzít? Nemůžu, asi můžu akorát napít tady, co? Oh, tady máme kýbl. Equip, nádhera, fill the bucket. Jdeme, dělej, put out the fire. Ok, máme teďko za úkol, aby se to uhasili, takže kompletně, rychle. Máme to teďko s vodou, já myslím, že to máme s vodou plný, teďko naplněný. A můžeme se napít skýble, což nechci. A můžeme takhle na to, oh, výborně, takhle to uhasit. Tak jo, krásný. Dělej, rychle, prosím, dělej. Vypadá to, že už se zase z toho vystřízlivili, ani se nedivím. A na tu střechu se dostaneme jak? Tak, jdeme, tady. Ok, ještě tamhle ze strany nám hoří. Tak doufám, že tady máme nějaký žebřík. Nemůžu se teďko rozhlídnout, takže dělej. Hoří mi farma. Tady máme žebřík, výborně. Tak jo, tady nahoru půjdem. Tady se ještě postaráme, tady zemnit o tuhle stranu. Teďko jediný, co nám chybí, tak je střecha, nebo co nám hoří. Takže doufejme, že to stihneme uhasit, že nám to nespadne na celou tu stodolu. Tak, jedem, dělej. A jdeme. Tak, žebřík, tady jsem viděl, pojď sem v téhle stítně. Nádherný, koukej makat. A jak já step off? Výborný. A jak já se tady dostanu? Můžeme skákat nebo něco? Nemůžu. Já absolutně nevím, jak my se tady dostaneme z toho. Musím, jak se nezraním. Dobrý, jdeme, ok, přišli jsme po vodu, jdeme to rychle zkusit ještě jednou uhasit. Tak jsem tady, ok, dal jsem si kýbl do inventáře a máme tady teďko možnost dýty tohle z toho a nastavíme žebřík krásně na tuhle střechu. Výborně, tak podělej, vybavíme zase tohle z toho, jdeme to naplnit vodou a hurá na střechu, než se ten oheň rozšíří ještě nikam dál. Nádhera, jedna strana hotová, krásný, vypadá to, že už to budeme jenom jednou muset jít nahoru, tak dělej. Voda. Vylíz nahoru, dostan se na tu střechu, step up, můžeme, snad mě to nespálí, ale, nádhera. Máme to za sebou, tak jo, ještě díky bohu, že prší takhle, jinak by nám pravděpodobně schořelo úplně všechno. 1945. Nádhera. Jsme střízliví, kdo by to čekal, blízká se na lepší časy, Fluffy tady je s náma, kouká na nás, kde je náš kůň a kde je naše kráva? Když se podíváme sem, to zvířata, teda vypustili jsme je ven a utekli, každopádně tohle 45, myslím, že několik let zase potom, co se tam to stalo. Ne, to si děláš srandu,
On musel prodat dokonce i své kolo, jak se dostaneme teďko do hospody. Teda chtěl jsem říct, pro zboží a takovýhle věci, no. OK, tohle z toho necháme být, jdeme teda opravit farmu, ale to každopádně až v další epizodě. Doufám, že se vám tohle chaotická epizoda líbila, doufám, že se to trošku uklidní příště. Pokud ano, dejte tomu palec nahoru, pokud chcete vidět víc a ještě neodebíráte, koukejte to změnit. No a samozřejmě, než to ukončím, chtěl bych poděkovat všem členům tohoto kanálu za jejich podporu, speciálně vypečeným kachňákům, Honzovi Krůvrsovi a Lakosákovi. No a pro vás ostatní, pokud se taky bavíte o videí na tomto kanále a chtěli byste ji podpořit, stačí zajít dolů pod video, kliknout na tlačítko připojit se a tam si můžete... Cože? Vlci a medvědi? No, a tam si můžete vybrat jednu z několika možností. Tak jo, díky za váš čas, mějte se fajn a čau!